Dnes je sobota 2. července a kromě toho, že začínají prázdniny, se po dlouhé době opět otevírá veřejnosti Otakarova bašta. Občané královského města Čáslavy, vítán jest každý. Uzřete, formou hry a zábavy zde bude probíhat zkoumání historie. My jsme Melisa z Kutné Hory. Hrajeme akustickou muziku inspirovanou historií s vlivama keltského folku, středověké hudby, obsazení kytara, housle, perkuse, zpěv. Středověkou atmosféru dotváří potomci Zlatého třmene ze Semtěše. Mají tady lukostřelbu, dělostřelbu, dětské kolbiště a spoustu dalších středověkých hrátek pro děti. Otakarova bašta bude otevřena až do posledního říjnového dne tohoto roku, ve všední dny vždy do 16 hodin, o víkendech pak do 15 hodin. Vstupenky jsou k dispozici na pokladně informačního centra.